Budovu krytého plaveckého bazénu čeká v létě druhá ze čtyř plánovaných etap modernizace objektu. Po opravě dna bazénu, která se uskutečnila v loňském roce, přišlo letos na řadu zateplení stěn, střechy a výměna oken a dveří. Město na tuto akci získalo finanční dotaci od Evropské unie. Z celkové výše nákladů, které se blíží k 7,5 milionům korun, uhradí Evropská unie téměř 3,5 milionů korun. Druhou investiční akcí je instalace nového zdroje tepla na vytápění a ohřev teplé vody v budově mateřské školy Slunečná. Za necelé 2 miliony korun zde budou stávající kotle nahrazeny plynovými tepelnými čerpadly. Také na tuto akci získalo město dotaci z Evropské unie. Z celkových nákladů činí dotační podíl více než 1 milion 100 tisíc korun. Mikroregion Vysokomýtsko obdržel dotaci na realizaci projektu Studie proveditelnosti k realizaci přírodě blízkých protipovodňových opatření. Ta by měla ve všech 28 členských obcích navrhnout, jak nejlépe a v souladu s přírodou ochránit dotčená území proti vodní a větrné erozi. Práce na projektu začaly již v dubnu a potrvají celý rok. Celkové náklady, které z větší části pokryjou dotační peníze, byly vyčísleny na téměř 4 miliony korun. Od začátku května začal ve městě fungovat projekt Senior dopravy. Služba, která zároveň plní i funkci asistenční služby, je určena nejen pro seniory, ale také pro osoby zdravotně postižené a pro rodiče s dětmi. Klienti mohou využívat například k přepravě k lékařům, na úřady, na nákupy, dokonce i za kulturou. Jedna jízda po městě přijde klienta na 30 korun a méně, záleží na druhu permanentky, kterou je nutné si pro využití služby zakoupit. Senior doprava jezdí každý pracovní den od 7 do 15.30 hodin. Po dohodě si lze objednat i mimo tyto termíny. Ve Vysokém Mýtě se prozatím jedná o jednoroční zkušební provoz této služby. Jejím poskytovatelem je oblastní spolek Český Červený kříž Ústí nad Orlicí. K oslavám významného kulatého výročí založení Vysokého Mýta se přidává řada místních spolků a organizací. Pod hlavičkou oslav například uspořádají kinologové v sobotu 16. června 35. ročník závodu ve sportovní kinologii Memoriál Jana Křiklavy. Na pátek 1. června připravuje plavecká škola Augustina Andrleho společně s vedením krytého plaveckého bazénu sportovně kulturní akci Evropský plavecký den. O víkendu 8. až 10. června se uskuteční ve sportovní hale Domova mládeže mistrovství České republiky ve sportovní gymnastice, jehož pořadatelem je místní oddíl sportovní gymnastiky při tělovýchovné jednotě Sokol Vysoké Mýto. Součástí oslav je i jubilejní 20. ročník ve městě již tradiční hudební akce Čermákovo Vysoké Mýto. To zaplní náměstí o víkendu 19. a 20. května. Jedním z nejzajímavějších hostí, které letos pořadatelé pozvali, je hudba Hradní stráže a Policie České republiky. Jejich koncert začne na Vysokomýtském náměstí v neděli 20. května o 14:30 odpoledne.